Tak, Tomášek. Krasavec, krásnej. Co to mít Ty jo. pouzdro a foťák. To bude na Velký ty YouTubeku. prostě, vole. Na Facebooku. Má to dvě kapsičky. A tenhle kluk má barvy jako vlasy, jo? Má to dvě kapsičky prostě, já je to na sucháč, na suchý zim. A Je. jak to byla sexy karabinka. Moje. Si můžete připnout vlastně jakoby takhle, vole, na kalhoty. Pohodně. Říkám, prostě tenhle obal. Prostě dobrý, jo. A tady ta Tomáškova táška prej, že to má nákup. Ne, já ho mám ráda toho kluka. Fakt. Veď? Sexy boy. Sexy, vole, 23 lidé. Amazing. Amazing. Oh. Jsem si koupil novou kabel. Tam by se nekoukala. Proč? Jo. Nekoukala. To nekoukal. Co tam je? Víte něco? Já teda nic. Jo, průhovený. Františka, sněmáš? Cíli. Sjeli. Co děláme? Co máš v kabelce? Tak to nechci vědět. To je to na obočí. To je tak, když mám kluk šáhnout do kabelky, víte. Jízdenka, no. Místenka teda, takhle. To je ta tuška na to obočí. Tam to byly gelovky, no. Jakože tam už skoro nemám, no. Jakože ta paralel, kdyby náhodou mě bolela hlava. No jakože tento telefon, no ten druhej. Jo, taky. No, teď tady ten. No, to je taková kravina na ruku. A dole bych nešahala, Proč? protože tam se nešahá. Co tam je? Tampony? Nekousne mi něco? No, kousne, no. Schválně jakou značku. Twist? Stojí 80 korun. Jo, jsou taky dobrý. Ale jako že nejsou zatočený. Normální. Ale jim dalo se blbě. To byla důležitá informace. Nekupujte si to tampony Twist, protože se blbě jim dávají. Jenom myška taky musí mít. Protože ona prostě jenom levný nekupuje. To je něco živý. Už ví. A co? Ale tak to nechci, no. Ten, co mám zrovna na sobě, ale dobrý. Dál, co tam nacházíš? Další to. To rosenka. Jedině tuhle, jo. Prostě Ano. tahle je nejlepší. Tak to bude dobré video. To je pudr. Skip, jo. Plus tampon. Nej. Maxi. Neměl. Musíš hledat dál? Tam už, Nebo tam toho tolik tam našla. už nic není. Tampon. Tak on teda podle hmatu, jak to pozná, ne? Co je tampon, co není, ne? Tam už, já už... Co je tady, když dáte klukovi do ruky tašku svojí. To mám prohled úplně všechno. I to, co nemá. Fakt dobrý komentář k tomu dáváš. Takovej, vole. Takovej naučný. No ne. Tak co to máš, co tam ještě hledáš? Co to máš? Jo, styl. Hezký to, adidasky má bodky. Takovou bundu. A taky bys mohli na světlo to ukazovat, aspoň už by to viděli všichni. Počkej. Nevím, už tam nic není. Počkej, ještě tady něco.
Další hrstenka. Vibrátor. A to je, A to je schválně zahrně? Jako, no. Ty to otevřené. To je normální prostě. To je bacha, to je těžký. kam zajře, ty vole. Proč to má? Nebudu radši. Že mu to nejde ani otevřít. Já každopádně nic jiného nepoužívám. Ještě tuška ti chybí na oči. Už tam. To mi taky víš. Kamalinka. No každopádně nepoužívám tolik, co holky jiný. No. Tak co to máš, už jsme skončili. Jo. Už má to 5 minut. Takže to jistí Facebook. Co chceš udělat fotky, Mare, natočit, vole, co černý trhákovo se mnou. No neboj se, nic, ještě začneme. Dneska budou bitky, prej. Říkal. Tomášek. My 2, prej. Vy 2? Tak to prožívávej. Vítám. Dobrý, mám to teda za to, Bravo. tak pozdravuj. Natáčím.